Takže čau lidi, dneska budeme hrát OG Fun Monkey Horror s Kovakem a tak dále. A já jdu zatím na to. Ty koště! Ty koště! Ty klaude, vole! Švískej konino! Švískej! Vy jste koniny! Vy klauni šašci! Protože jsem DJ. Ty šašku! Pomoc! Pomoc! Dobrý! Pomoc! To je zachránce! Je tam zatvoreno. Otvor. Nebo ty zatvor. Šimpanze zatvor. You never see it coming. You say that my mind is too fast for a ride. You're done but the time is hit you. You're not surprised. Šimpanzi, udělej to na video! Udělej to na video! DJ mi DJ Midra. Ale já nevím proč vnímat Elliot. Miluju famba. Žubu. Miluju famba. DJ Midra. Už dost. Přestane to, pane profesore, ale jen když budete pít dál. Prosím, už jen nenuť. Omlouvám se. Ne, prosím, zabij mě! Hej, kámo, ten zní jak to, jak Dark Vader, kdyby měl ožil, kámo. Mime mamo. Run. Nejde ní. Pan nejde ní. Musíš tudy? Kovaku, dám ti takovou menší oplatu. On nejde. On nejde. To je bůhkem. Pojď na spawn. Jsou to bombonky. Takže lidi, tohle už bude všechno z dnešního videa. Tak zatím čau.